Nic není z mojí hlavy. Ani tenhle svět, ani fakt, že jsem se narodila, ani společnost, ve které žiju, a myslím, že ani psaní, který píšu, anebo možná to psaní píše mě, i když tahle romantická představa už teď není v kurzu. Každopádně ve zkušenosti se čtenáři vím, že v každém textu je vždycky ještě něco navíc. Ne, že bych to nezamýšlela, ale spíš jsem si toho nevšimla. A tyhle ty intence, se kterými se text dává, se vždycky odhalují tak nějak postupně.